Teď už lidi tady tým Free Room a vítejte u nového videa. Dneska jsme tady s celou touhle partou si přišli zajezdit tady do Vítkovic. Sice tady ještě není úplně počasí, snowpark se teprve staví, ale i tak si sem jdeme užít nějakou zábavu. Takže tak, užijte si videjko, hoďte tam like a napište nám do komentářů, jestli jezdíte na prkně anebo na snowboardu. Kámo, to se nedá. Kámo, dejte like na tohle video, protože Richie po roce jezdí a dneska si tu pičko sužde zlomí. Už to sjel dvakrát? To jsem předtím ani nezval, že nejde progres. A hezký počasí, teď se s ním nic moc ještě, ale... Čau. Snowboardová školka, nejhorší je, že ty malí děti skáčou než my, ale nedá se nic dělat, no. Musíme se do toho dostat, nebo všichni budeme skopat. Pak teď budeme sami. Jo. Tak jde mařas, tak uvidíme, co nám předvede. Nikdy jsem si ani ve snu nepřál, že někdy budu v této pozici. Sorry, Terko. To nebude, to je hrozně pomalej. Hej, co vás to teď napadlo? Mě to zní vedro, co se dá dělat, no? To je zní nahý. Kámo, to docela hustý záber, ale. Co to, jak se si říkal? Ne, ale s toho horama. Důležitá permit. To všichni v té hospodě si zvazejte, ne? Primov prostě jiný. Ne, oni jsou celkově jako... Když začne hrát Minecraft a zrodí se v novém světě, hledáš potravu a oblečení. Tak jo lidi, tady to je konec videa. Výjimečně jsme živí a zdraví, všichni jsme přežili. Doufám, že jste si video užili. Pokud jo, házejte like, odběr, sdílejte, komentujte, milujte nás a loučí se s váma tým. Každopádně, kdybyste chtěli další video, až tady bude trošku víc sněhu a chtěli byste nějaký saltíčka na snowboardu, tak nám to rozhodně napište, hoďte ty lajky, jak říkal Honza, a teď už můžeš. Yes. Loučí se s váma tým Primu, nejsilnější tým na českém internetu. We'll be right back.